Desítky strážníků městské policie se sešly u příležitosti ocenění, které převzali přímo od zástupce radnice hlavního města Prahy. Tato ocenění se dávají dvakrát za rok. Je to ocenění za 10 let, 15 let a 20 a 25 let služby u městské policie. To znamená jak strážníků, tak i řekněme civilních zaměstnanců. Je to ocenění, kdy vlastně jim dáváme najevo, že si jich vážíme jejich práce a že prostě ta práce, kterou vykonávají pro hlavní město Prahu, pro občany a návštěvníky, je velmi dobrá. Strážníci jsou oceňováni nejen za dlouholetou službu, ale vysloužit si mohou také další ocenění. Co se týká oceňování například z medailí za statečnost nebo za záchranu lidských životů, tak toto oceňování probíhá v průběhu kalendářního roku nepřetržitě, protože chceme ocenit ty strážníky co nejdříve po tom skutku, kdy se to stalo. Čili nenecháváme to dvakrát za rok, ale oceňujeme je průběžně tak, jak se ty skutky dějí. Ačkoliv je činnost strážníků městské policie veřejností často kritizována, jejich práce je rozhodně ocenění hodná. Já jsem spokojen, protože co si budeme povídat, je to sbor, který má skoro 2500 zaměstnanců, 2300 a vždycky se stane nějaká věc, která prostě není zrovna adekvátní, to znamená zákroky, jak ty zrovna probíhají, ale ten zrovna proběhl správně. Takže to proběhne, ale to už je tak dáno, takže já stejně si vážím ty práce, stojím za těmi strážníky, zaměstnanci. A jen pro zajímavost, zatímco služebně nejstarší strážník je u městské policie 26 let, ten věkově nejstarší má rovných 70. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.